Vezmi do záběru, ale souký kurva. Jo, to už jsem taky poslouchal. Ale to krása, vej. To je Káťa, nebo? To je Káťa. To větší. Jo, to větší, to o tom žádná, veď, ale Bráčkem tančí, jsem nevěděl. Kámo, pojdu jsem se! Pojď do moci! Teď to musím... Na prdeli chvíli! To taky to Čistý průstřel, hele. Happy holiday, boy. Já ještě prosím tě, nedělej mi tam Klárko. Jo. Jak to sluší, jo. Já dále vyzůmu. Když se budeme dopíšel ještě víc. Tak jo, tak já to zkusím. Aha. No, tak nějaké veliký zoom. Aha. Žádám se, jo, ale. Ty vole, docela teď těch 15 tanečích nebylo vyhozených, vole.